Na sedmém místě se umístil slovenský závodník se startovním číslem 68 Samuel Kopečka. Na šestém místě se umístil slovenský závodník se startovním číslem 65 Marian Kučera. Na pátém místě se umístil se startovním číslem 62 Jiří Soural. Na čtvrtém místě se umístil se startovním číslem 61 Adam Žďárskýn. Pojďme na stupně vítězů. Na třetím místě se umístil slovenský závodník se startovním číslem 67 Adam Sentinek. Musím uvést, že rozdíl mezi těmito dvěma závodníky byl jeden jediný bod. Nur ein Punkt. Jeden jediný bod dělí první místo od druhé. Na druhém místě na mistrovství České republiky kategorie WFF Open Men Bodybuilding se umístil rakouský závodník. České republiky se stává slovenský závodník se startovním číslem 66 Michal, Vajda. Libovolnou pózu pro fotografii a pro diváky. Dámy a pánové, toto je kategorie WFF Open Men Bodybuilding na mistrovství České republiky na WFF Czech Republic 2019. Děkuji, poprosím první trojku, aby zůstala první tři. První trojka, prosím pro fotografu poza. Děkuji a vítěz. Samostatně Michal Vajda, Slovensko, mistrem České republiky, WFF Open Men Bodybuilding 2019.